Tere stuff fuck hardcore. Which is chat. Já jsem vynervovaný více jak ten pampec, jo. To je taky kámo. Nezdržuj to, prosím tě, jsme to ještě... Myslíte, bude 11. Rigolný, prvé kolo. Pojď, pampy! Hej, to hlačíš? Ne, asi, ty vole. To už nevím. Stačí to mít namířený na ně. To je katadíš, jo? Si píš? Tam jsi nevíš. Uvidím až na počítači. A co to je počítač? Stranu. Pěkně, Pampy, pojď! Co máš za problém? Ale zase... Rigolný pro druhé kolo. Píče, pampy, pozor! Pěkné, pojď! Vyvan to má pod sebou. Po těch věcmi. Ale už by si myslí a připravit se. Vyvan to zvládne. No, dobře. Nespinka, nebej se. Rigolný třetí kolo.
tak Pampi, pojď! Pampi na stranu! Ty pičo, Pampi, pojď! Takový nácko je tam bylo. Pampi, no tak. Dej mu, Pampi! Pojď, Pampi! Pampi, no tak! Pampi, Pampi, dělej! Pojď, Pampi! Pampi, pojď! Pojď, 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 sledovali jsme pěkný boj ve váhové kategorii do 69 kg mezi boxery Poprem a Diblíkem. Diblík už šel svou druhého zápasu pro boxera z Vesné Lužnicí, to byla premiéra v ringu. Porcice. Dámy a pánové, v tomto utkání vítězí boxer z Modrého rohu Jakub Diblík, SK Strakonice.